Funguje to takhle na obraně běžně? Půl miliardy sem, půl miliardy tam? Určitě ne. Jedná se o situaci, která prostě vznikla. Došlo tam k nějaké určité chybě v komunikaci a možná na počátku, ale určitě bych to neoznačil. Takže ministerstvo obrany funguje tak, že půl miliardy sem, půl miliardy tam. Jak se chybou v komunikaci ze zakázky za 780 milionů stane za jeden den 1,5 miliardy? Tam byl prostě špatný marketingový průzkum. Já si myslím, že bylo třeba to veřejně říct. My jsme toto přiznali, že se čerpalo z dat, která nebyla úplně aktuální. Netýkala se třeba i toho technického potom výsledku, který skutečně byl pořizován. A prostě ten počátek se tam neodhadnul správně. Takže tohle považujete za chybu? Za svoji chybu? Já si myslím, že považuji za svoji chybu to, že jsem nebyl schopen to dobře odkomunikovat to? A vysvětlit to. Já jsem 100% přesvědčen o tom, že ta zakázka je v pořádku. Své působení na ministerstvu obrany v rámci toho hodnotím já ze svého úhlu pohledu kladně, protože vždycky mým cílem bylo, aby byl veskrze dodržen zákon. Ale tady prostě potom vznikla nějaká mediální masáž Takže za vaše chyby mohou média? Nemyslím si, že za ně mohou. Já určitě můžu za to, že to šlo lépe komunikovat. Jde o to, že se navýšení zakázky odehrálo opravdu za den. To vám vytýkají poslanci ze sněmovního výboru pro obranu, že v rozpočtu, který jste předložili výboru, ostatně i před rokem vládě, byla cena zakázky 780 milionů korun. O jeden později schválilo kolegium ministra částku o půl miliardy vyšší. Vlastně ještě víc, ještě o DPH, takže na 1,5 miliardy. Za noc jste takový skok zjistil? Prozřením? Určitě ne. S poslanci byl probírán materiál, který do těch podkladů musí být odevzdáván ministerstvu financí v červnu, v červenci. Takže ty položky nejde změnit za nějakou krátkou dobu. Pane Rýho, to stačí říct. Ne. Tady se jedná Nemohli jste jim to na tom výjezdním zasedání říct, že ta částka se zvedne den poté na kolegu ministrů na 1,5 miliardy? Bohužel, my jsme to zmiňovali, že u některých zakázek k tomu může dojít. Je pravda, že mohlo jmenovitě dojít, že se to třeba týká tohoto projektu, to já beru, ale rozhodně neberu to, že ta informace v tom obecném pojetí nezazněla. Zazněla. Pane Řího, ještě jednou. Poslanci řešili, že se o navýšení kontraktu téměř na dvojnásobek nedozvěděli ani na tom výjezdním zasedání výboru v polovině listopadu. Tedy skutečně pouhý den předtím, než vyšší cenu zakázky, poměrně o dost peněz, schválilo kolegium ministra. Tam se na to, kdybyste se to tedy dozvěděl, asi jste se to nedozvěděl za tu noc mezi tím, a proč jste jim to nemohlo říci? Ta informace byla o předkládání návrhu státního rozpočtu a tam figurovaly ty částky, které byly na ministerstvo financí předkládány v červnu, v červenci. My jsme v tu dobu samozřejmě počítali s tím, že se bude muset zažádat o novou registraci na ministerstvo financí, což jsme potom učinili, ale to nějak nesouviselo s částkami, které byly v návrhu státního rozpočtu, protože ta předregistrace nebyla schválená. Ale já uznávám a beru to, že samozřejmě dalo se do důsledku víc komunikovat to, že třeba u této položky k tomu může dojít a bude to tak. Věděli tedy nebo nevěděli poslanci výboru pro obranu sněmovního výboru, který je za to vlastně také odpovědný, protože samozřejmě sněmovna pak ty investiční záměry schvaluje a podobně, tak věděli oni den předtím, než to schválilo kolegium ministrů, že tam dojde o navýšení o víc než o půl miliardy? Tady u tohoto projektu takto jmenovitě to ode mě neslyšeli a to beru, že byla ta chyba v té komunikaci. Já 100% tedy říkám to, že k těm položkám obecně toho státního rozpočtu jsme uvedli, že u některých může dojít k odlišení na základě schválení potom ministerstva financí. Proč to od vás neslyšeli? Jaký to mělo smysl jim to neříct? Já to opravdu beru tak, že to já jsem tomu nepřikládal takový důraz v tu chvíli. My jsme to prostě čekali na schválení na ministerstvu financí. To jsme brali, že je ten důležitý akt, aby k němu došlo. A do té doby, než jsme tuto změnu registraci z ministerstva financí neměli potvrzenou, tak prostě jsem tu věc nekomunikoval správně. Beru to.